Je úterý 16. března 2004 a americkou zpěvačku Whitney Houston právě převážejí na kliniku na karibském ostrově Antigua. Její 40 je úspěšná, slavná, bohatá. Ale bohužel také silně drogově závislá. Co svět už nějakou dobu tušil, se dnes bohužel potvrdilo. Whitney zpívala už od malička s matkou, někdejší vokalistkou Elvise Presleyho. Když jí bylo 20, v jednom newyorském nočním klubu ji objevil ředitel vydavatelství Arista Records. Že měl dobrý čich, ukázalo hned první album. Toho se prodalo přes 25 milionů kusů a stalo se tak nejúspěšnějším debutovým albem soulového umělce v historii. Whitney měla štěstí, objevila se ve správnou dobu a měla správnou barvu pleti. Hudební stanice MTV totiž zrovna začala dávat víc prostoru afroamerickým umělcům. A protože měla nejen krásný hlas, ale i sexy zevnějšek, začaly její skladby dominovat nejen MTV, ale i americké hitparádě. 7 hitů po sobě dobylo první příčku, ani Beatles nebyli tak úspěšní. Bylo tedy logické, že právě Whitney v roce 1988 naspívá hymnu letní olympiády v Soulu. V roce 92 si Whitney zahrála i ve filmu. Její výkon v kasovním trháku Osobní strážce s Kevinem Costnerem sice kritici strhali, ale Whitney to nemuselo vadit. Soundtrack k filmu se totiž stal nejprodávanějším v historii. Krátce po tomhle úspěchu se 30-letá Whitney provdala za o 6 let mladšího rapera Bobbyho Browna a porodila mu dceru Bobby Kristinu. Z rodinné idylky se však záhy stala divoká jízda s drogami, Bobbyho fyzickým násilím a stále častějšími nevěrami. Whitney se pomalu, ale jistě začala měnit. Na veřejnost čím dál častěji prosakovaly informace o alkoholových dýchancích a o zanedbávání péče o dceru. Když pak u ní při letišní kontrole odhalili drogy, zachránilo už ji před vězením zřejmě jen její jméno. Ona se k tomu postavila následovně. First of all, let's get one thing straight. Crack is cheap. I made too much money to ever smoke crack. Let's get that straight, okay? We don't do crack. We don't do that. Crack is whack. Až v březnu 2004, zatímco si její muž odpikává trest za její napadení, si už značně zdevastovaná Whitney připouští, že potřebuje pomoc. Odlétá proto na ostrov Antigua na svou první odvykací kůru. Bohužel zdaleka ne poslední. V roce 2007 sice světla naděje, když se s Bobby Brownem konečně rozvedla a začala nahrávat novou desku, velkolepý návrat se však nekonal. Turné skončilo fiaskem. Whitney řadu koncertů odvolala, ty zbývající zas nedokázala slušně odspívat. Dnes se znovu mluví o tom, že Whitney zase propadla drogám. Ona to popírá, ale nikdo už jí to moc nevěří. Dokonce i řada jejich bývalých fanoušků při pohledu na ní cítí v lepším případě lítost a v horším znechucení. Whitney Houston není ještě možné odepisovat, protože život někdy přináší opravdu nečekané zvraty. Ale v tuhle chvíli to vypadá, že ta překrásná dívka s nádherným hlasem se zapíše do historie jako jeden z nejzmařenějších talentů v dějinách pop music.